Tak jsme si udělali radost. Když jsme nebyli lyžovat, alespoň poplujeme balonem. Hana to dlouho nevěděla, ale už nemůže couvnout. My jsme v Mladějově, v místě srazu k večernímu letu nad Českým rájem. Balonáři měli zpoždění, protože na D10 byla havárka. Ale už uháníme na místo startu, do 7 horek. Fouká dnes totiž slabý až mírný severozápadní vítr, asi 315 stupňů, tedy 7 horky, Trosky, Prachov, napříč Českým rájem. Balon je nutné připravit ke startu, k tomu je potřeba několik pomocníků. Ale je tady tolik mladých lidí, že já můžu jenom běhat s kamerou okolo a sledovat ty přípravy. Tento balon s imatrikulací OK 0003 je zatím největší, s kterým poletím. Bude nás 11 plus pilot. V tomto případě pilot Zuzana. Tímhle způsobem. Tak jenom ještě řekněte, kdo jste nějaká dvojice, trojice. Vím, kdo se to patřilo. My jsme trojice tady. Vy jste trojice, ideálně. My jsme trojice. Tak, helejte, jak jste si všimli, tak ten košík je rozdělený do takových 4 kojí po 3 lidech. Tak já vás teď rozčlením. Poprosím vás, abyste si to místo pamatovali. Protože letím s Hanou a Anou, naší kamarádkou, nemusím si nic pamatovat. To je výhoda. Poprvé jsem letěl balonem OK 3232. Tam nás bylo 7 a pilot. A po druhé balonem OK 0004 a tam nás bylo pouze 5 a pilot. Dnes je to zatím 11 plus pilot. Tak jsem zvědavý, jak se v těch přihrádkách poskládáme. Koš je zavěšen pod balonem 6 ocelových lan ve 2 karabinkách v každém rohu. Dohromady tedy 8 karabin a 24 lan. Nic se nesmí prohodit a může se začít nafukovat ventilátorem. Naplněný balon má objem 7080 metrů kubických a bude mít průměr asi 20 metrů. Kapitánka balonu usoudila, že už se může začít i přitápět. Ventilátor už není potřeba. Dál bude stačit dvojce hořáků v kardanově závěsu. Poslední možnost pro případného bázlivce nenastoupit. Ale nikdo to nevyužil. Všichni jsou na svých místech. Start. Téměř nepozorovaně jsme se vznesli. Touhle kamerou na koši se natočil celý let. Druhou kameru jsem měl na tyčce, třetí jsem měl v ruce a čtvrtou měla Hana. Tak z takového množství záběru by se už mohlo něco vybrat. Hany přátelé, kteří se na náš let přijeli podívat až z Jablonce, nás ještě stihli natočit mobilem. A hezky. Takže máme záběr i ze země. Díky. Asi letíme. A vy letáte dlouho už? Jo, hledně. Start byl z Louky u 7 horek. Před námi jsou Doubravy. A teď vidíme takzvaný zámeček v lázních 7 horky. Ty jsou ale dost zdevastované. Tím pro vás, kam se to otáčí, tadyhle jsou takový rotační ventily. Když se ta látka trošku odpíšne a vytvoříte takovou trysku, čímž se ten balon začal otáčet kolem osy. Pohled na oblast dračích skál. Liberecká, Odsun, 12 apoštolů, Ministrant, Únorová,
Lepka a Durango. Tady se nám nabízí celkový pohled na hotelový zámek Hrubá skála. Vzadu vykukuje hotel Štekl a vidíme také celou oblast toho skalního města, Dračích skal. Česko je balonářská velmoc. Třetí největší výrobce balonu na světě je brněnská firma Kubíček. Náš balon byl ale vyroben v roce 2010 v Anglii pod výrobním číslem 11399. Nebudem se bát. Když víme, že minimální vzletová hmotnost našeho balonu je přibližně 2300 kg, tak jeden kubík ohřátého vzduchu v balonu nese asi 3 kg. Uprostřed lázně Sedmihorky a za nimi koupaliště Bažantník, kde je také autokemp. Přelétáváme Doubravice. Zelená čára, to je potok Libuňka a za ní je trať Turnovíčín. Idylka v balonovém koši. No, není to nádhera? Můžete mít obličej na videu pak na YouTubku? Jo, určitě, určitě. Prosím vás, nechce být někdo na videu, kdyby náhodou to bylo na YouTubku? Já jsem hledaný, já nemůžu. Já musím rozmazat obličej, protože mi napsali, že kdyby si někdo stěžoval, tak mě... No, my si stěžováme. Tak máme tam nějakých 22 teďko za hodinu. To už důmec. No, ono to právě fouká. Jako foupa. No, letíme 22. Je, tam je rogalo, hele. Možná to letí Honza Šelma z letiště z Hradčan, ale kamerou se tam nenatáhnu. Škoda, mohl být na videu. Při mém minulém letu ten koš neměl žádné přihrádky, takže jsme se mohli klidně vyměnit. To teďka nejde. Který večer znám? Na pravé ráno jedu, říkám, za chvíli budeme přelétávat Rokytnický rybník. Na ten navazuje rybníček Hrudka. To je ten malý vpravo. A za náma vidíme Zavadilku a dál 744 metrů vysoký Kozákov. To je ten kopec s rozhlednou. Obličen se ke mně o to. No ono těch balónů je u nás. Co? 488 metrů vysoké trosky. Vlevo pana, vpravo baba. To se nedá splést. A pod námi Hrudka a vlevo Rokytnický rybník. Tady nefouká, protože my letíme s větrem, takže tady je většinou bezvětří. Jediný, kdy tady fouká, je, když se pohybujete z jedné rychlosti větru do druhé. Rybník Vidlák se stejnojmenou hospodou. A za ním je Věžák, ten už nevidíme. To je součást Podtroseckých údolí. Škoda, že nemohla letět Radka. Ta by si to užila. No takhle ze spoda to vypadá úplně jinak. To jo teda. Ahoj, mám tady doprovod, přijde mě. A doprovode balóny, já tě slyším pěknou. Prosím tě, vemte to směrem zpátky, jak jsme přijeli. To je akorát, teď to míříme na ty trosky, tak když to vemete na ten Maděl, tak to bude akorát. O našem balonu ví každý pes v obci. Nádhera. Míříme přímo mezi ty dvě dámy. To bude krásný, trvalý zážitek. Takový průlet.
YouTube. To znamená krásný tiskový lomb, nevště. A takhle z vrchu je to úžasné, jak je to vidět, taková je to ohromná díra do země. Řeč je o lomu na písek, který my ovšem nevidíme, protože ho máme za zády. Za to babu vlevo a panu vpravo si ještě můžeme prohlédnout. Přírodní rezervace a polena, která chrání skalní město, kde se vyskytuje spousta druhů skalních ptáků. Symbol českého ráje, trosky, necháváme definitivně za sebou. Nedělej fóry, zamávej. Zkusíte mě zamávat tady do toho? Ano. Je vidět, že slovo velitelky balonu má větší váhu než moje. A to je v pořádku. Mám pěšinku? Většinou bývám totiž rozčepířen. Budem slavný zájem vlastně, úžasný. Proč letím balonem už po třetí? Vysvětlení je jednoduché. Ten krásný pocit klidu, majestátnosti a volnosti může nabídnout jen vzduchoplavba. Můžu srovnávat. Mimo stíhačky a výrníku jsem zkusil snad všechno, co se udrží ve vzduchu. V 90. letech jsem 10 let létal na paraglajdu. Úžasná svoboda, jen pípání vária a šum větru v přilbě. To byly moje skromné začátky. To mi bylo teprve 50. Dvakrát jsem byl v kurzu, protože počasí neumožnilo odlétat osnovu. Nebyly mobily. Z rané domů jsem volal z budky a kilovou kameru Sony 8 jsem držel koleny. Paráda! Paráda! Haničko, to je senzace. To je senzace. Pionýrská doba paraglidu a pár lidí na kopci. Další báječnou leteckou zkušenost mám z několika hodin letu v kamarádově Zlínu nad krajinou domova. Už jen to bublání klasického leteckého motoru, ta rychlost, ty překonané vzdálenosti, cizí letiště. Úžasné. Nastupuje druhá generace ultralightu. Ve spoustě jsem seděl. Milanova VL3 měl dokonce zatahovací podvozek. Akce pilotem na zkoušku, to byla také dobrá zkušenost, ale najednou mě nadchlo rogalo. Žádná kabina, jen hvízd od větru, rozumná rychlost a krásný výhled. To už mi bylo 60. A náhle jsem jej viděl, balon nad Kosteleckým jezem, a bylo rozhodnuto. Teď v něm letím po třetí. Tak to byla v kostce a ve 2 minutách má letecká cesta od letadel těžších než vzduch až po letadla lehčí než vzduch. Horkovzdušné balony. Střelecký lom u Hrdoňovic. Hrabě Šlík tady s 30 dělníky začal těžit písek v roce 1885. Ten používal na opravu cest. Dnes tu nadnárodní společnost těží těžkou technikou, zaměstnává 235 lidí a na 22 hektarech udělala kráter, který nemá obdoby. A to má povolenou ještě těžbu na dalších 35 let. Je to prý sice nejkvalitnější písek na výrobu křišťálového skla, ale přesto. Nevím, jak to tady za těch 35 let bude vypadat. A trosky jsou tak blízko. A doprovode, doprovode, balon, slyšíme se? Balon, dej doprovod, slyšíme. Výborně, prosím tě, já to vidím směrem zase na to ostružno, jako jsme letěli posledně, jo? A ještě mi řekni, kde se nacházíte vy? Jsme teď v Týnesný Přávka, jak se to jmenuje. A vidíme tě. Ale za chvilku vyjedeme, tak tě uvidíme. Čekaj, tady vyjedu nahoru.
Jasný, jasný, super. Hele, tak pokračujte dál přes ten Mladějov na to ostrůvno. Tak jo. Mladějov místo srazu nevidíme, máme ho za zády. Za to vidíme krásně prachovské skály. Hele, jo, už vás vidím, No a tamhle už je vidět Jičín, teď nám vyloupnul se. My jsme nad rybníkem Pařes. Ahoj! A máme štěstí, od západu se sem nasouvá nějaká fronta. Zítra se zřejmě změní počasí. Spojené vesničky Zámostí z Blata. Vlevo od trasy je vidět 1012 metrů vysoký ještěd. Pak teprve, když už to konečně šlo, tak celý duben byl blbej, květen taky blbej. Až v červnu jsme začali... Ano, tady doprava, vidíte mě? Tam jsou. A doprava, balón, vidíme tě? Máme počasí, tak spíš letíme. Teď máme takový trošku tlak, že jsme toho neodlítali tolik. Ale chystáme se teďko, že pojedeme do Itálie. S balónem. Tak tam si doufám zalítáme. Náš pozemní doprovod nás bedlivě sleduje. Právě odbočil ze silnice Mladá Boleslav Jičín na Dolní Lochkov. A my vidíme i lochkovský rybníček. Tak, a paní se opře taky tam potom. Pojďte takhle bokem se opřít, a pojďte paní. Tak, a to takhle si koukáte. Vy jste takhle dobře, vy jste si dobře. Tak, a k tomu jenom potrčit do kolena, jo, a drsne. Pilot balonu Zuzana nám dává instrukce pro přistání, pro případ, kdyby se koš náhodou položil. Tady nad ostruženským rybníkem si ale všichni vzpomněli na přistání ve vratných lahvích. Protože v balonu nejsou žádné plovací vesty, tak to s náma Zuzana asi přeletí. Labuť startuje, chudě. No. To já se jim nedivím, já bych se taky schovala, bejt tak. Tam je padlu, hele, jak jste to. Hele, Miloši, tadyhle je před náma letiště. My zkusíme přistát na tom letiště, jo? Tak jsou to labutě. No jsou a už se taky plaší. Pak tam náhodou přistaneme my s balónem a dostaneme to za všechny. Jo, jasně. Tahalo. Pořád je to lepší u krav, než někde v obilí nebo v lese. A nebo mezi baráky. No. A aspoň je to tam v uvozovkách posekaný. A jdu v Okšice. No jak se to tady jmenuje? Když vidíš takovej ten velký barák, takový to velký silo, nebo co to je, jak jste se bavili posledně. Tak v té vesnici je to po levý straně. Nikde, nikdo. Kamarádovi vlezli do ohrady, s balhonem ulehli. No! Mu to neklaplo. Mezi krávy. Taky to nikdy se to, taky se to nikdy stane, no. Vypadá to, že sedneme na dráhu 1-2, letiště aeroklubu Jičín v Okšice. No, to je nádherný. Dráhy jsme.
Není to úžasný? Je. Je to dobrý. Ten lokač si schovej. Tak, kolena, ruce pryč. To bude bolet. Ale máme poskáno. Tak, lehne. Nevystupovat. Tak, ještě si takhle lehně, to si nosím na ten bok. Tak to už nebylo. Dobrý. Nejčí dole a potom nahoře. Tak tohle, a na báči do toho. Tak, dobrý, hodíte, můžeme vylízat, nejdřív jít teda dole, potom vylezeme. Tak můžete vylízat. Můžu vám pomoct, když tak? Přistání jako do peřiny. Tak to máme za sebou. Měli jsme štěstí, že se letělo při prvním srazu. Někdy to počasí na místě startu nedovolí, ale dnes vyšlo všechno na jedničku. Nevím, komu Hana volá, že to dopadlo dobře, když jsem vlastně tady a vidím to, jak to dopadlo. No. Zbývá ještě uklidit balón. Je to fyzicky náročnější, než ho rozbalit, ale zase rychlejší. A nové balonáře čeká ještě pasování na vzduchoplavce. Z vás všech. No ne, i kytička na stole. To myslím, že málo toho písa. Takže on si pozval k sobě na zámek do Versailles ty bratry Montgolfieri, aby mu předvedli, co tam v tom Annonay vyrábí za postupášovství. A oni se stvorili takový první předváděcí balon, který odstartoval 4. června 1783. No a král viděl, že opravdu ten balon je letuschopný a takhle by se to vzduchu dalo objevit. No a tak se přihlásil Martin z Arlandes a jeho přítel, tehdy ředitel Technického muzea v Paříži. A ty se stali první posádkou letuschopného balonéra a místa, kde jsme přistáli, což jsou tady pro nás nejblíž ty Vokšice. No a já vás teďko budu pasovat ve jménu těch mocností, které my jako balonáři máme rádi. A já vás požádám, jestli můžete pokleknout na pravý koleno. Za prvé je to teda ve jménu země, kterou rádi opouštíme. Zase se na ní pokud možno bezpečně rádi zpátky vracíme. Tak očekal jsem hodně. Tak, potom je to ve jménu větru, které nám dává sílu pohybovat se z místa na místo. Tak to bylo omylem. Já by nepřišla voda. No a potom je to ve jménu, co by to mohlo být ještě. Ohně. Ohně, správně. Co? Tak, nějak, kde vás teda vezme, tak nějak musíme. No, ani už nezažijete. Já už chápu, proč jsem vždycky jenom na poprvý. Já už nepoletím. No to je vždycky jenom na poprvý, to už vás nečeká. Vy jste na tom ještě dobře teďka. Tak to jenom jsem říkal. Tak to je dobré. To ani myšlíka nebudu. No a na závěr je to teda jménu vody, kterou my balonáři pijeme rádi v jakýkoliv formě. No to víte, že jo. Jo, vím. Vůbec jsem nevím. Není to tak hrozně, nebojte. Daniela, děkuji. Tak jste přijet v Vokšic. Vítám vás mezi námi jako chlapce. Já už se. Tak jste vítám vás. Stanislav Vokšic. Vítám vás mezi námi duchoplavci, pomůžu. Tohle je pro vás. Tak, Hana z Vokšic. Taky vás vítám mezi námi duchoplavci, pomůžu. Tak vy jste Dana. Tak vy jste Dana z Vokšic, to je hezký. Čestmír. Tak, Čestmír z Vokšic, létající Čestmír mezi námi. Jsem dolítal dneska. Tak, a teď bude Hana. Tak počkejte.
To umíš dělat. Hana z Vokši, svítám vás, já vám pomůžu, pojďte nahoru. Teď už je to ono. Jo. Tak prosím, a na závěr. Hana z Vokši, i vás vítám. No. Tak tebe je pro vás. Tak, na závěr teda bych ráda vám všem poděkovala za pomoc a za účast. Klukům, že nás tak hezky následovali a našli. Ráda bych vám připila do váš první let. Děkuji. Pustím, tak vám pro vás ještě takový presente, malej. Závěr extra balonové pivo od Honzy Smrčky, balony.cz a krásný pohled s razítkem z letu. Nemělo to chybu. Aplikace Relief nakonec ukázala uletnutou vzdálenost 17,1 km, dobu letu 1 hodinu a 9 minut a maximální rychlost v jednom momentě 31,9 km za hodinu. Snad na závěr taková poznámka. Kdo ještě neletěl balonem, měl by to rychle napravit. Sluší se poděkovat kapitánce balonu. Já to dělám za všechny tímto videem.